Jak hodnotíš celé to utkání, které bylo hodně vyrovnané a ta vlastně oba týmy předali relativně slušný výkon? Mně se ta hra líbila, opravdu. A když budeme takhle vyhrávat, tak budu nadšený. Já myslím, že jsme předvedli výborný týmový výkon a to je nejdůležitější a zaslouženě jsme vyhráli. Vy jste v první třetině odskočili na rozdíl dvou gólů, pak jste dali vlastně třetí. On se hraje trošku dostal na koně, tam přesilovkou jste trošku vypadli z tempa, když jste hráli v oslabení. Bylo důležité, že jste jim vlastně dovolili dát jenom jeden gól, když měli ten tlak a ne třeba dotáhnout na jeden. Tak je to tak, je to momentálně nejli nejlepší jako tým v extralize, takže rozhodně nemůžeme čekat, že budeme válcovat celý zápas a ta pasáž, kde byly lepší, bylo možná pět minut, jinak jsme celý zápas měli pod kontrolou, takže určitě bylo důležité, že jsme jim víc nedovolili. Hodně bylo taky důležité, že jste byli trpěliví. On o tom vlastně mluvil trenér Josef Jandač, že občas se vám stává, že ta trpělivost vám chybí. Prokázalo se to dneska, že jste opravdu vydrželi vlastně celý zápas hrát furt stejně. Oni hráli taky kvalitně, takže nakonec jste to zlomili. Je to tak. Občas mi přijde, že to chceme urvat tou ofenzivní silou a pak děláme chyby zádu, takže dneska jsme byli trpěliví a vyplatilo se to. Ty jsi spravil chuť, minule jsi měl vlastně pětistý zápas, bohužel to nevyšlo týmové výsledkově, dneska si dal dva góly. Pomýšlel jsi na hat-trick? Tak já jsem to říkal už na ledě na rozhovoru, že jsem hladový pořád a jedno, jestli mám dva góly nebo žádnej a chci být vidět, teď se mi další dobu nedařilo a doufám, že teď to půjde. On dneska budoval vlastně Honza Buchtele, vy jste hráli v prvním útoku s Filipem Chlapíkem, který dával góla, on je v laufu, tak bylo to znát, že opravdu má formu. Ta chlápa je za mě nejlepší hráč v extralize a je to strašně znát a hraje se s ním výborně, takže já bych ho tady hodně chválil, pak by byl na hrůvce, takže ještě víc než je, takže víc ho chválit nebudu, bylo to dobrý. Musím se zeptat ještě na Olega Pogorišného, on vlastně dával první gol, jste tam tu akci založili spolu, hrál dneska velmi dobře, on se vlastně vrátil po tom zranění, jak ho hodnotíš jeho výkon? Hrál výborně a dal vlastně rozhodující gol, ne, nebo ne? No, dával vlastně první gól, no. Hrál výborně, dal první gól a pak jsme byli na koni a dobrý vzadu, určitě to, co se od něj očekává, tak dneska splnil.